pondělí 9. listopadu jsme s naší kamerou zamířili do mariánsko-lázeňského Gourmet hotelu Villa Patriot, kde jsme hovořili se zpěvačkou Lenkou Dusilovou o jejím novém albu Řeka a následném natáčení videoklipu k jedné písni z tohoto alba právě v Mariánských Lázních. Já jsem vydala album, své solové 5. album Řeka, tady vám ho můžu ukázat, zrovna držím v ruce. A je to vlastně album, který je vlastně taková hudební vlna a pouštím se v ní vlastně do nějaké minulosti, své rodinné historie, ale i vlastně krajiny bývalých Sudet, protože sama pocházím z Karlových Varů a tady ten terén dobře znám a mám něco, vlastně cítím se spřízněná trošičku s nějakou atmosférou tady té krajiny a jsme zde proto, že natáčíme videoklip na skladbu Vlákna v režii režisera Viktora Tauše a ten právě objevil tady budovu Miramonte, která mu přišla úplně ideální pro jeho záměr natočit videoklip, vlastně ten příběh, hodí se mu to vlastně k té atmosféře toho příběhu. Lenka Dusilová je rodačka z Karlových Varů, odkud se v roce 1988 přestěhovala s rodinou do Prahy. Naše další otázka nemohla znít jinak, než jak se cítí ve svém rodném kraji. Já se cítím všude dobře, kde jsem v nějakém bezpečném kruhu své rodiny, přátel, spolupracovníků. A tak to je krásný podzim, je to úplně nádherný. Nádherný barvy, nádherná atmosféra a tak si to vlastně užívám. Zpěvačka se poté s filmovým štábem vedeným režisérem Viktorem Taušem přesunuli do krásné secesní budovy Miramonte, kde se v bohatě zdobeném tanečním sále s proskleným stropem natáčel videoklip k písni Vlákna z nového alba Řeka. Mě to jedna z nejtvrdších skladeb. Pojednává o nějakém takovém regresivním plutí do minulosti, kdy se vlastně objevíte v nějakém momentu v minulosti, který je trošku traumatizující a nějakým způsobem ovlivňuje vlastně vaší současnost. Zajímalo nás také, čím se v současné nelehké době Lenka Dusilová zabývá, na čem pracuje a co ji zaměstnává. Album jsme natáčeli od ledna tohoto roku do konce září a bohužel samozřejmě jaro bylo pro mě docela drsný a ztrátový, protože jsem potřebovala vlastně získat skrze koncerty i část prostředků na natáčení alba, který do dneška prostě vlastně jsme zadluženi, ale přes léto jsem vlastně ku podivu dost koncertovala, vedla jsem hudební workshopy a pracovala na albu, mezi tím měla jsem opravdu vlastně docela hodně práce a 5. října jsem odehrála poslední koncert a vlastně přišla jsem do konce roku o živobytí, ale vlastně stejně mám kolem desky vlastně spoustu práce, která mi sice nevydělává peníze, ale je nutné ji udělat. Zpěvačka se také svěřila s tím, že kromě všech těchto zmíněných aktivit připravuje koncertní program na příští rok. Až se vlastně někdy třeba od května začne hrát, tak budu jezdit vlastně s kapelou a i solově. Chystáme audiovizuální koncerty v rámci projektu Monumentum, který je zaměřený na méně ohrožené památky v bývalých Sudetech. Mariánsko-lázeňskou lokalitu Miramonte, která byla postavena v roce 1905, objevil režisér Viktor Tauš jako vhodné prostředí pro natočení klipu po dlouhodobých rozhovorech s Lenkou Dusilovou. Od roku 2006 opuštěná a na chvíli oživená budova Miramonte dnes již jen smutně připomíná svoji slavnou minulost.